Ahoj lidi, u dalšího videa. Dnes budeme hrát Roblox. Rainbow Friends. A jsme tam rychle ohni, ty pičko. Jujda. Jako mě se to nějak divně to seká často. Tady je. No dobře. To nevadí. Cože? Oni umřeli už teď? Dobře. To je trošku divný, ale... Dobře. Já si tam píšu hello, ale dobře. Dělej na tátu. Dělej. Tady jsem. Teď ten, který bude dělat. Teď ten, který bude říkat to hello. Tenhle. Ona napsala taky hello Ukrajinc. Ukrajinka asi. Nebo já nevím. Nebo Ruska. Nebo nevím, co tam napsali. Tady nevím ukrajinštinu, ale... Mi ukazovala kamarádka, je Ukrajinka. Nebo mu... No, kamarádka. Takže jako tohle by mělo být asi. Nevím. Dělej, moucho! Teď to je moucha, slyšíte to? No vidíte ty dementy, jak tam teď vycházejí? Dementy, který zabíjejí. Dementy, který zabíjejí. Yeah, odkud to je? Jsou z Číny nebo odkud to je? Mě psal někdo z Číny, ale dobré. Běžíme. Teď tady bude někdo ten modrej. Jdeme radši tady, protože jste budu jen tady. Musím ho tady odníst. A jdeme. Budu se hledat. Je tady někdo? Že by tam šlo? Nejde. Zlnej.
Slyším ho tady někdo. Někde tady bude určitě. Jako? Už ho slyším. Borec! Umíš běhat? On neumí běhat. Hej, lidi, on fakt neumí běhat. Ne, já chci vyskočit, halo! Kolik jich potřebujeme? Ještě jeden! Musí ho někdo najít. Pojď! A! Mám ho. Jo, jsem se lek. Ajaj. Zvanej. Dost nemilé překvapení. Byl tam. Tak, máme to hotové. Staré dětku nemluv furt. Teď je tady i nějaký pták žlutý. Jako dobře. Aha. Kurva. A letěla, viděli jste? A zelenej. Slyš, že proběhnu? A viděli jste? Tam byl. To jede v krabici. Oj, oj, jo. To jsem.
A tady prostě nepůjde. Já si radši nebudu sundovat tu krabici. Protože ona dokáže tady chodit, ta slapice, nebo co to je? Ta žlutá sračka. Dneska kací v hradu. To je hezké překvapení. Ojojojojoj. Hello. Oh shit. Žlutej. Vidíte ho? Viděl jste ho předtím? Aha. Takhle proběhnu. Pohoda. Schválně si ho teď uvidíte, když tady pojedu. Yes, baby! Co se stane? Dobře, co to je? Aha. To neděláme. Cože? Cích, jestli budou jenom dva, tak to neděláme. Blbá much. Zatím jenom jeden. Nepotřebuji vědět, kde všechno umřel. Ty vole, no. To je hrozný zvuk. Aha. No vem to. Vem to dělej. Tak jdeme. Ještě pět? To stihneme, doufám. Je tam i ta slep... Oj! Hello! Čau! Naschle. Schranou. Aha! Dobrý den! Paní Kohoutková. Dobrý den. Naschle. Maj. Proto se pak vrátí. Baby. Slepice! Tak nechám jí úplně v pohodě projít. To doufám stihnu. Aj! Kurva! Yes. A? Jdu po mě dva.
Nevidí mě. Co se děje? Aha. Slepička. Tak jdeme. Tady. Jsou tady ještě nějaký jako živý? Jo, je? Ne! Typečku! Mentále! To je mentál. Aha. Čus. Čus, kukot. Na to jsem čekal, že jo? Dobře. Kde ještě žije? Cože? Dva. Slepice. Ha. Takže jdeme hrát. Ale zkusíme něco jiného najít, něco takového. Ale Real football, ale něco prostě. Něco normálního, jako je třeba tohle, jak jsme teď. Horor, Stetson! Co tu je v to? No tak no. Hledám. Dobře. To je hlava, ne? Prostě takový. Hlavička. Tady je jenom jedna. Doufám, že... Aj! Je, hlavičko. Ajaj, ty jo, kolik je tady těch hlav? A jedna, aj, shit! Jsou klíčen! Kurva. Jsou takový mentálové. Dobře. Lidi. Ha. Jdu za hočičkama, jdu taky hrát. Fuuu.
Ty schválně najdu ty holky. A tam jsou. Tak tam se, tyjo, tam je dost. Tyjo, kde jsou všechny ty hlavy? To bylo moc. Si hraje Minecraft Edition s kamošem. Tyjo, už mě hledali asi. Tak to tady proběhneme. Aj, shit. To se nedostanu. Ty prostě jenom je ta hlava, uj. Halo. Ahem. Halo. Dobré, v pohodě. Pojď. Pojď hlavičko, pojď. Tf? Dobře. To nebylo. Co to je? Stag 7? Co to je do prčic? Dobře, to je trošku divný zvonec. Ahoj, tak čau. Ochranka, do... No. Mě neumí moc, která jezdit. Tak čau. Hlava. Tady na mě číhá nějaká hlavička. Ujda. Já se jenom kapinku lék. Tak, jdeme si zahrát něco jiného. Wow, uklidníme se s těma hororama. Hráme si futbol. Futbálek. Super, futbol. Tak jdeme hrát. Co to je za kokotiny? Počkat. My nemáme brankáře a vyhráváme. Dobře. Nechápu nic. Nech mi to ty zm... No to nevadí. To nevadí, aspoň ti dal gól, že jo. Ne, dík. What the fuck? Když jsem to nekopl? Dozadu, to ani nejde dát kopnout dozadu. To nevadí, já to teda hraju jako by skoro poprvý. Marka se totálně na hovno, ten je jich. Vidíte to. Dobře, týpek. Kámo, dobře. To střelím. Yes, vyhráli jsme. Tak, jdeme vylíst, protože vůbec, jo, vidíte, to bohár nevidíte, no dobrý, vidíte. Tam si...
I Španěl! Mě to všichni za Mexiko udělat prdel, ne? Aha, 3. Halo, týpku, nechceš hrát, jako? Nechceš za Španělsko? Já, jestli taková čára jenom. Běžíme sprinty. Nechám si sprinty. Normálně běžíme. Fňo. Pum. To je nejkladnější písnička, ne? Ty jo? Dokud koupil? To je na hovno týpečku. Tyjo, co to je? No! Je tam! Už tam je to oko. Nebo co to je? Odkopni to někam! Je, dík. Yes, baby. Trma si nedá prostě jít, protože jako... To jako fakt nemá cenu, protože... Jako by to pak koupil někam do prdele a... To fakt jako nemá cenu. Jako jo, má to cenu sebrat ten míč, ale... Co dělá? Kamo, chytej. Jak se s tebou nebudu srát a podkupu tě. Z baby. Kamo, dobře týpek. Dobře týpek. No, kuličky umí dobře. No, odkopni to! A je míček. Je tam. Vrkář si trošku zasek. Co to? No, kopni to ke mně. Brankář, nespíte? Pane brankář. No, náš brankář na rozdíl tam od toho brankáře nespí. Dobře. Co se nestalo? Vůbec mi to nesebrali. Odkopni to! To je kopnutí. Já nedám senťáku gol! Proč jsem tu dával takovou ránu? Nehřeš ty, jo. Tereza, Matyášová, nebo kdo to, tak jsou, oni jsou trošku ty holky u nás mentální trošku. Nějaký, třeba Tereza Matyášová, nebo ne Tereza Matyášová, prostě nějaký holky. Třeba ty tři, jo? Berle. Ona má kámošku, která má berle. Ale nic jí ráno nebylo a měla berle, vzala si prostě asi ze skříňky, bo já nevím. Ale jedna holka je fakt... Dobře. Jedna holka je fakt dobrá, to je má holka, no neřešte, tak vodej by asi nebyla dobrá, ne? Má... Má záhada. Když to je moje holka, tak asi vody by nebyla dobrá, ne? Prostě záhada. Potom ty zmrde. Nekopej. Nech to.
Jdeme. Nevím. Jo, s mokou jsem to udělal. Ještě ne. Ne. Nemusím. Ne. Jo, a z diktátu a z té matematiky jsem dostal jedničku. Víš, jo, je to. Jo, už včera, jo. To se trošku nepovedlo. Ne, ne, ne. Nedám už, nemůžu dát gol. Ne. Tak on dá nůžku. No to nevadí. Bum. What the fuck? Dobře, nevím absolutně, co se stalo. What the fuck? Nechoď. My this ball. My. To je trochu. No, kopni. Už. To bylo málem, jenom málem. No. Že by byl gól. To nevadí. Pum, běžíme. Odkopnu to prostě do bíle. Pum. Díkys. Děkuju. Děkuju. Čechia. Why? Čo, já jsem ve svém autíčku. Cesta trvá chviličku. Žádná hádka, jo. Jo. To si těm pěděl. Brankář. Yes. My this bee. Brn, sprinty. Why is this fucking... Tak. Had. Co vůbec, jo? Já půjdu do brány. Já chtěl být v bráně. Chtěl být zbraně, no to nevadí. Ale mají brankaře. Brazilci. No mají. Mají Brazilci. No to. Vím, že jsem to. Damn. Jsem zmutovaný s hráčem a jim to je, co to je? Co to je? Nemíč? Ne, odkopneš to. No a dí, ale.
Dobře, kámo. Tak to nějak to dělal. Ten jak to dělal. Trošku naštvaný. Od kdy Ronaldo hraje za Brazílii? Dobře, ty to? Tak jo, volno jde. No jsou. Mám ho, nemusíš za mě běžet. Nemusíš za mnou běžet, vole, čumělče. Tak jsme spolu, ne? Tak mi to nemusíš brát. Ty vole, dement. Ne, se mnou bere mi to, ty dement. Cože? Ne, Roblox hraju fotbal. Roblox hraju fotbal. No tak je to pravda. No tak je to pravda. Nida. No co říkám, dement, mentální člověk tohle. No vidíte to. Tak to jedeme, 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 jedeme. Nekopneš, nekopneš, nekopneš si. No nahraj, no jedem. Díky. Díky. Tohle zombe, hodně. Z Brazilu jsou než Nizozemců.
Víme, že hrajem to, jedem. Jedeme dementí. Ojujda. Musíme do prdy. Aj, on mi to koupil. Ještě to vyhraju, že jo. No pojď. Come on, nahoru. Takovou srandu. Jako vy neumíte. Teď chci být v bráně. Ale já chci být v bráně. Tak si dáme tohle, když u nikoho nebude nikdo brankář, tak tam je. Neříkám jako, že úplně umím bránit, jo, ale naposledy jsem to co uměl. Proč mi to nejde, já chci být v bráně. Nevypadá úplně dobře. Jdeme hrát. Měli nep. Dnes mají brankaře. Jdeme do brány. Dělej. On u Mexika nikdo není. Dobře. To je baby, je. Ale zóra, kandej, eno, kandej. Ale bomba, kandej, eno, eno. Kandej, ezole, zole, kandej, ezole, ezole, kandej, ezole, zole, kikamej, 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 kikamej. Dělej tak. Lalalala, mám smítení v té bráně. Alalalal. Rajka. Jujda. No to jsem nechtěl. No tak momentálně lidi už jdeme končit. Tak naschledanou u dalšího videa.